Milý Deníčku, chci si tě dnes svěřit, co se mi dnes v noci přihodilo. Představ si, zdálo se mi o tom, že se blíží konec světa. Ve snu vystupují tři zlé stroje, které mi dávají záludné otázky. A pokud chci zachránit planetu, musím odpovědět správně. To víš, je to zodpovědný úkol, tak si vždy na odpovědí dávám hodně záležet. Třetí otázka je ale natolik složitá, že odpovím špatně. V tom cítím, že na mě někdo sahá. A když celá spocená otevřu oči, s úlevou zjistím, že je to moje mamka. Podívám se k oknu, kde se na mě usmívá sluníčko. Mamka mi třese rukou a říká něco o narozeninách. Je, vždyť já mám dneska narozky. Teď už vím, že i když nás mnohdy zastihne nějaký malér, vždycky nakonec vysvětne sluníčko.